Krásný dobrý den, mé jméno je Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího anglického videotypu. Dnes se spolu podíváme na to, jak se anglicky správně tvoří tzv. Imperative, tedy rozkaz. Rozkazovací způsob, když někdo něco rozkáže, třeba jdi, nechoď, zůstaň tady, jděte spát a podobné věci. Víte jak na to? Pokud si nejste úplně jistí, pojďte mrknout na video. Máme zde první takové dvě příkladové věty, na které se občas ptám svých studentů a říkám, tak jak byste přeložili třeba jdi, české jdi do angličtiny. Hodně studentů řekne you go. To znamená, že v rozkazu obsáhne i osobu a řekne doslova ty jdi. Podle mě to dělají hlavně proto, protože v češtině existuje rozkazu rovnou několik. Můžete rozkázat jdi, jakože ty jdi, tobě, nebo můžete říct třeba jděte, že vy jděte, vy skupinu, jděte. Nebo také můžete třeba vykat a říkat jděte, pane, jděte a vykat do toho. Můžete říkat různé rozkazy, jenže jdi, jděte, i když jej přeložíte jako you go, protože you v angličtině znamená ty i vy, není ani jedno správně. Angličtina vůbec nerozlišuje u rozkazu žádné osoby. A to především proto, že právě v angličtině je jak ty, tak vy, tak vykání všechno úplně stejné. A proto anglický imperativ je úplně jednoduchý. Můžete jej vytvářet jenom tak, že používáte pouze sloveso, bez žádné osoby. A řeknete tedy pouze go, což znamená jdi, nebo jděte, nebo vykám do toho a podobné věci. Je to jediná možnost, jak vytvořit rozkaz. Rozkaz v angličtině může být buď positive, tedy pozitivní, kladný, anebo negative, tedy záporný, negativní rozkaz, něco nedělej. Pozitivní rozkaz se tvoří opravdu velmi jednoduše, a to tak, že použijete pouze sloveso. Zde na té lince tedy může být jakékoliv sloveso. Nemusí za ním vůbec nic následovat, jako například go, jdi, nebo run, běž, a nebo za ním klidně může následovat ještě něco, nějaký dodatek, například drink it, vypí to, nebo be happy, což určitě všichni znáte, což znamená buď šťastný. Takže tady na té lince používáte pouze sloveso v jeho infinitivním tvaru bez tu, v takzvaném holém infinitivu, tedy tu tam není. Není tam vůbec nic, pouze sloveso. Run, drink it, be happy. To je pozitivní rozkaz. Rozkaz může být tedy také záporný nebo negativní, ten se tvoří velmi jednoduše. Před to dané sloveso, tedy před tu linku, dáte don't. Don't je do, pomocné sloveso přítomného prostého času, plus not, tedy záporka. Don't, tedy znamená ne. Ne. Ne a k tomu co? Například don't lie, nelži. Nebo don't jump here, neskákej tady. Nebo don't worry. Don't worry určitě všichni znáte, jelikož znáte don't worry, be happy, což je záporný a kladný rozkaz hned za ním. Don't worry znamená nestarej se, nedělej si starosti. A posledním příkladem je taková trošku třešnička na dortu nebo specialitka a tím je don't be nervous. Don't be nervous znamená nebuď nervózní, což je celkem takové jako jednoduché, pochopitelné, dalo by se říci, až na to, že rozkaz, tedy záporný rozkaz, je vlastně jediným typem věty v angličtině, kde potkáte do, tedy pomocné slovo do, plus sloveso být. Sloveso být normálně žádné do nepotřebuje. Normálně říkáte I am, you are, he is, she is, nebo are you a podobně. Žádné do you are, nebo do are we a podobné věci. Nic takového. Do se slovesem být vlastně vůbec nekamarádí. Až na rozkaz. Takže v rozkazu nezapomeňte, že zde skutečně můžete používat pomocné sloveso do plus sloveso být pospolu. Don't be nervous, tedy znamená nebuď nervózní. Tak, to je k dnešnímu rozkazu vše. Můžete jej tedy používat jak kladný, úplně jednoduše pouze slovesem, anebo záporný, kde používáte slovo don't
a plus jakékoliv další sloveso. Držím palce, ať se vám to daří a v rozkazu nikdy nepoužívejte you. Mějte se moc hezky a budu se těšit u dalšího videotypu. Naschledanou.